Petr Muk si nikdy nepustil média do své domácnosti. Teprve až pro nás, pro Top Ten, udělal výjimku. A my děkujeme Petře, a to dokonce v den svých narozenin. Manželé Mukovi se s námi nyní podělí o zkušenosti s léčivými účinky lásky. Tímto krásným počinem získali srdcovou sedmičku. Zpěvák Petr Muk tvrdí, že v jeho případě musí být na počátku lásky vždy žena, která ho dobře zná. Tento požadavek dokonale splňuje jeho současná manželka Eva, se kterou se zná již 15 let. A kdy přišel ten zlom, kdy se z přátelství stala láska? Přátelství je láska, to už je v 91. ale 1. prosince 2005 jsme se rozhodli, že to spolu zkusíme. Zjistil jsem, že hlavně pokud se někoho mám pustit k sobě, tak to musí být člověk, který o mě ví, co jsem zač. Skoro. Že ví i o mých duševních problémech, o lepších i špatných stránkách. A proto jsem se rozhodl pro ně. Čím tě Evy Petr okouzlal? Proč ho miluješ? Tak nevím, či se dá odpovědět na otázku, proč člověk člověka miluje. Jednoducho to tak cítí. Čí nápad byl, že se vezmete? No, tamhle leží test těhotenský. Což na konci prosince, když jsme byli na dovolené ve Špindlerově mlýně, tak si Eva cíkla na ten test. Kdyby to bylo růžový, tak ještě je to jako docela dobrý, ale bylo to červený, tak chytla obrovský hysterák a běhala po pokoji. A co budeme robit, co budeme robit? Já se že rozespali a naprosto říkala, no, co bychom měli dělat? Prostě tak je. No tak potom jsme išli na svah. Pak řekla hustou větu. Naše děťa nemůže prísť do neúplnej rodiny. Takže naše dítě nebude vyrastať v neúplnej rodině. Tak to, ano, tak to bylo. Čí byl nápad, že se vezmete tady v tom bytě v obyváku? A mě opravdu připadalo divný jít do nějaký obřadní síně. Hlavně, když jsem se ženil poprvé a byl tam ten bolševický odávající, který mi vadil, takže moje první svatba byla bez polibku, bez přípitku, bez prstenů. Ťuknout si s ním jsem fakt nechtěl, jako. Jaká byla vaše svatba? Doma, jak příjemný. Na to vzpomínáte? Doma, naozaj, to, co bylo hore, tak to bylo velmi příjemné. Dcera Noemi. A ty jsi střihal pupeční šňůru, jak ti to šlo? No jasně, no, na dvakrát, bohužel. Oni ty nůžky nejsou takový, jako se kterýma od dětství střihám papír. Pamatuju si na výtvarku, jsou divný, takový záhlý a tvakal jsem dvakrát, ale ustřih. Kdo vymyslel jméno Noemi? Dělali jsme velký výběr jmén. Velký výběr, musím povedat, že všetko, co jsem vybrala, Peťo se tím nezaobral, jako každý chlap, víte, jako je to. Ženskýma, ano. Já vyberiem. Vybrala jsem mu, vysvětlila, ne, všechno bylo zle. Pak jsem zavolal svému kamarádovi. A my jsme fakt nevěděli. Ortodoxnímu židovi. A já chtěl biblický jméno. Já miluju knihu Rut, kde právě je Noemi velice důležitá postava. No. Jaký je Petr otec? Ako každý jeden. Krásna, když je krásna, když se usmívá, tak si zobere, tak se s ní rozprává. Ano, ale keď má svoje záležitosti a věci, tak je to maminka. Hele, je to tak, že prostě já mám své povinnosti a nedávno mě Eva začala dusit. Seděl jsem u počítače a že jsem jako s ním vůbec nebyl celý den. Já jí říkám, víš co, Evičko, já jsem jenom takový malej